Sezóna 2020 byla dost těžká kvůli pandemii. S těma holkama ve své podstatě jsme měli dost vysoké ambice před sezónou, které se malinko zlomily tím, že jsme nemohli pořádně trénovat. Zatímco pražský týmy, který mají svoje tělocvičny a svoje hale v rámci sportovních oddílů, tak měli ty tréninkové možnosti mnohem lepší než my tady na malém městě. Ty restrikce tak ty byly hodně těžké s rouškama a se vším, takže se nemohlo moc hrát. Takže jsme museli odehrát zápasy hlavně v létě o prázdninách. Na ten závěrečný finálový turnaj v Ostravě jsme jeli tak nějak jako plný optimismu. Zápas o třetí místo byl super. Nastupovali jsme do toho, že prostě musíme vyhrát, že tam je ten boj o tu medaili, takže jsme do toho zápasu dali všechno. Trutnov dlouhodobě hraje soutěž, která je vlastně nejvyšší soutěží v České republice. Softball jsem si vybrala kvůli tomu, že tam zapojím všechno. Mám dovednost házet, běhat, zapojím toho celé tělo a že se nezaměřuji jenom na část těla. Tady u těch kartek, u těch, co jsou vlastně holky, kterým je 13 až 16 let, ty tréninky musí být i jako drillový, takže ty holky prostě musí vědět, že to chtějí dělat, protože někdy to prostě není úplně zábava, ale zároveň je to pro ten sport hrozně důležitý. To jsou ty nácviky herních situací, je to pálení, házení, což jsou asi ty nejdůležitější věci. Nadhazovačky musí odházet řádově 500-600 nadhozů týdně, aby prostě ta kvalita toho nadhozu se zlepšovala. Já sama jsem začala hrát asi v roce 2016, jinak ale už dřív tady hodně hrály holky. Nejlepší věc je, že tady hrajeme v týmu s holkama, že na tenhle rok si určitě věříme, že se dostaneme na mistrovství České republiky, kde bychom mohli uhrát nějakou tu medaili. To zázemí máme určitě super, i když oproti jiným týmům máme teda pouze jenom jedno hřiště, ale i s jedním hřištěm dokážeme uhrát skvělé výsledky.